Ahoj, děti. Stranu nadepsanou 8, plný čtverec, zakončíme čtvrtým cvičením. A vy začínáte čtením zadání, tak prosím. Ano, počítej a napiš. Budete počítat rozklady, a já si myslím, že už jsme je dělali tolikrát, že byste to mohli zvládnout samostatně. Takže si jenom připomeneme, že by vám mohlo. Pomocí do počítadlo ten první příklad byl. Rozložte 8 na 4 a tady je to, co je schované v té druhé ruce 4. Takže se vrátíme, dopíšeme a vy budete pokračovat samostatně. Tak jste si znovu pustili video, abychom si porovnali řešení. Takže tady máme rozkládat osmičku. No a kdo jste neměl po ruce do počítadla, tak jste si třeba vzal osm koleček. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Rozložil jste na čtyři a tady vidíte, že jsou čtyři. Tak a teďka tady máme rozkládat na tři a... Takže čárku dáme tady, 1, 2, 3, a na druhé straně té zavřené ruce je 5. Takže 8 rozložíme na 3 a 5, a nebo na 1 a. A vy už mě napovídáte, 7. Tak čárku dáme pryč, no ale nejenom čárku, protože ještě budeme kontrolovat sedmičku, takže si uberu jedno kolečko. Tak a rozkládáme na čtyři a výborně, tři, nebo na tři a, jako bych to otočil, čtyři, takže to nebudu znázorňovat tady pomocí té čárky, nebo na. 7 rozložíme na 1 a 6. Tak, výborně. No a teďka jenom budu takhle dělat čárku ve vzduchu. Takže 6 rozložíme na 4, ale pozor, já jsem si neubral kolečko, to bych toho moc neskontroloval, nebo bych to zkontroloval špatně. Takže znova 6 rozložíme na 4 a 2. Výborně. Nebo na. 3 a 3. Nebo na 1 a 5. Tak, ubereme. 5 rozložíme a to už by mělo jít rychle na 4 a 1 nebo na 3 a 2 nebo na 1 a 4. To je vlastně 4 a 1 a obráceně na 4. No a 4 Ubereme ještě jedno kolečko, rozložíme na 0 a 4, 3 a 1 nebo na 2 a 2. Pro jistotu ještě řešení svítíme všude zeleně, no a vy byste taky svítili všude zeleně na všech příkladech. Skvělý. Nepodceňujte rozklady, pokud tam máte trochu více chyb, ještě si to procvičte, a pokud ne, tak nějaká odměna aspoň smajlík za cvičením.